tady chcete? Tak já jsem se kvůli té pitvě nesnad. No vás jste objednaný. Já se neobjednávám. To je tuhle. Jo, tahle. No tady. No to máte smůlu. Jak to? No je mrtvá. A tak to už jsme viděli, když jsme se dotáli, ne? No to právě ne, protože já jsem řízl tadyhle. A umřela úplně. Vážení diváci, zdravíme vás již podruhé z Boskovického festivalu, kde se právě připravuje koncert brněnské skupiny Květy. Jaké jsou tvoje dojmy z festivalu? Já si myslím, že výborný, ale těším se hlavně ještě na dnešek, ještě na Květy, kteří přijdou teď, a na VVV, kteří přijdou večer v Letňáku. No, já jsem přijela s Květama, takže očekávám, že uvidím další skvělý koncert Květu a pak doufám, že se přesuneme na hlavní scénu a že uvidíme strašně dobrý kapely další a tak. S festivalem všeobecně jsem velice spokojen, ale teď jsem nespokojen, protože MHB hrál strašně dlouho a už se nemůžu dočkat Květu. Líbilo se mi tady jako obvykle, tady moc pěkný festival, mám rád jeho dramaturgii, mám rád to, že tady jsem přivezl něco, co způsobuje pocit, že jsme jako na pláži, a těším se do letního kina, protože do letního kina chodím pouze sem a nikam jinam. Návštěvníci festivalu si jako již obvykle mohou vybrat z bohatého programu, který probíhá na několika místech. Například v kině Panorama jsme dnes mohli vidět přehlídku slovenských filmů, dále potom na Hradě v Boskovicích, tam jsou divadla. Jaké jsou tvoje dosavadní dojmy z festivalu? Moje dosavadní dojmy z festivalu jsou velice kladné a příjemné, velice se mi tu líbí. Moc se mi tady líbí, člověk tady zapomene na svoje problémy a jenom se naladí na hudbu, na tu příjemnou atmosféru, na lidi. A jak říkal můj přítel, nesmíme zapomenout jíst a pít pod těma dojmama tady. Je to tady moc pěkný, hezký stage, dobrá hudba, hezký ozvučení, dobrý divadla. Pardon, jak se vám líbí festival? Co byste o něm zatím řekl? Je to dobré, jak cíp, řekni. No, skvělý, jako vždycky. Boskovice jsou vždycky skvělý. To úplně nádherný, jako, já jsem z toho úplně v prdeli, jako. Úplně úžasný, před chvilkou jsem přišla a Živé Květy jsem si přála slyšet hrozně dlouho, protože mám jednu z jejich prvních nahrávek a hrozně mě překvapili a chtěla bych si je sehnat. Jestli o něčem víte, kde se dají, tak jdu do toho. Mně se tady moc líbí, protože na rozdíl od ostatních festiáků je to tady hrozně benevolentní, že každý si může dělat, co chce, že tady nejsou žádný zákazy, že to je hrozně příjemný a hrozně se mi líbí výběr interpretů, protože fakt jsou tady skvělý kapely. Hodně se mi dneska líbily Květy a včera Terezie Palková a teďka se hrozně těším na Tata Boys, tak doufám, že to bude taky super. Boskovickou televizi z festivalu Boskovice 2010, Kristýna Sedláková. Dobrý den, pane, jsme z televize, my se vás jdeme zeptat, jak se vám líbí festival. Z jaký jste televize? My jsme z Boskovické televize, mě určitě neznám, znáte. Neznám, odmítám vypovídat, běžte někam.